Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 28, nadepsané B12, vidím, že je zase tato strana věnovaná nakupování a začneme prvním cvičením. Co děláme nejdříve? Nejdříve si přečteme zadání. Tak prosím, chvíli počkám, než si to přečtete sami. Přečti, spočítej, Napiš a vybarvi. Tak přečteme slovní úlohu. Míša si kupuje modrou mašli a červenou mašli. Kolik korun musí Míša mít? Vidím zde otázku i hned si beru pravítko... A tu otázku třeba červeně potrhnu. Tak, teď se mi to povedlo. No a to další, co uděláte, tak to už víte sami, protože těch slovních úloh už jste vyřešili hodně. Přerušte si video, vyřešte celou slovní úlohu, no a potom znovu zapněte a porovnáme řešení. Tak, máme hotovo a jdeme porovnávat řešení. Já si to tady otevřu, ještě to trochu zvětším, aby jsme to viděli pěkně. Takže slovní úlohu míša si kupuje modrou. No, mašli nebo pently jste to třeba přečetli a červenou mašli, kolik korun musí Míša mít. Tak, museli jste nejdříve zjistit, kolik ty mašle stojí. Takže modrá mašle, informaci jste našli tady, 11 korun, červená mašle, informaci jste našli tady, 4 koruny. Takže když jste chtěli vypočítat, kolik musí mít dohromady, Příkladem 11 plus 4 se vám to podařilo. Zjistili jste, že je to 15. Mohli jste si to znázornit v peněžence. Nejdříve jste vybarvili 11 korun, takže až sem, a k tomu jste přidali ještě 4 a máte 15 korun. No, a nyní přišla na řadu odpověď. Nejdříve jste si přečetli otázku kolik korun musí Míša mít? Míša musí mít 15 korun. No a jsou tady ještě měšce. U toho prvního měšce jste vybarvili všechno, co tam je, protože tam je přesně 15 korun. Takže jenom jedno řešení. U druhého měšce s tou červenou mašlí máme dvě možnosti. Buď 15 jako 10 plus 5, anebo 10 a ta pěti koruna je složená z dvou dvou korun a jedné koruny. Nevím, kterou variantu jste si vybrali, ale obě dvě jsou správné. Máte to také tak? Skvělá práce. Jdeme na další slovní úlohu.